Takže lidi, momentálně jsme střelili muflona a jdeme ho hledat. Tak jo, jdeme ho najít. Tak. Ale lidi, tadyhle toho přímo před náma, tak tady jsme ho někde střelili a on zaběhl někam dolů. Jakoby. Takže tady jsme ho stříleli. Takže tady jsme ho někde stříleli. Tak tady jsme ho střelili, teda on tady běžel. Tak lidi, už ho vidím. Tak tady je pěkný. Takže zvířeti musíte vždycky dát úctu, jo, chovejte se k tomu. Tady ten beran byl ostřelový, měl tady jako takový ten, měl moc velký tady úhel podle mě a ten rádius tady neměl tak velký, takže bude takový stříbro podle mě. No lidi, dobrý úlovek. Takže lovu zdar.